Opětovně, nevím, jestli to tam skočilo, jak já to řeknu znova, vítám vás opětovně u dalšího streamu tady na Twitchi, takže co vás čeká? Doombatmaster, omylem jsem stisknul Demon Slayera, pokud si budete chtít zahrát, tak si můžete přijít zahrát a pak Farlight 84 později. Nehrál jsem to už nějakou dobu, proto se to jmenuje... Master není mistr. To je krásnou sobotu. Jdem na to. Já si myslím, že jo, bez nějakých zdržovaček. Tak, tady mě to připadá jak Predator. Trošku víc. Jdem to si ještě šoupnu monitor. Na to lépe viděl. A pokud vás mám ve Friends, nebo to hrajete přes mobil, protože vím, že je to i na mobilu, tak si samozřejmě můžete přijít zahrát. No, to je asi tak zhruba všechno. Vidíme, jak budu špatný. Jsou tady nové mapy a já nevím co dalšího. Nějaký mody, určitě season. Mám pomalý internet, prej. No tak uvidíme, jestli to vůbec bude možný, aspoň tak hodinu. Ale tady je to v pořádku. Jak streamuju přes Prism. A... Co to tady bliklo? Jo, to snad bude dobrý. Okidoki. Okie mouchy. Co to tady syčí? Oni mají zbraně. Kde já seberu zbraně? Nemusím najít. Kurde, to je nějaký moc rychlý. Okidoki. You drop. Vůbec ty mapy neznám. Znám jenom ty staré. Bych asi měl chodit po barákách nebo něco. No, nějaký XP jsem dostal. Já se divím, že se mi nevymazala season. Se asi jde. Samotná. Kdo pak tady je? Kilet tady asi nebude. To už si nepamatuju všechny. Sophie, ta už to nehraje, ta je z YouTube. No, co? Já, oni dali 13 minut, 6 hráčů, tak já si dám bez markeru, ať je sranda. Team Deathmatch, random, já nevím. Galerie. Pro zahřátí. Třeba tam budu sám, že? No jasně. Já jsem to nedal asi otevřený. Lobby, need to game. To pěkně začíná, že? Public, jasně. Ale tady je i hardcore. To tu snad nebylo. Je 6 hráčů, 10 hráčů, Warhouse, Hit Race. Uvidíme. Žádný zipliny, ani náhodou. Attack. Tak, je tu někdo? Nikdo. Jsem měl nechat asi random. Bože. Něco je vylepšený, musím uznat, ale něco stojí za prd.
momentě. Tak znova. Třetí pokus nebo čtvrtý. Jestli nikdo nebude, co? Tak jinak, žádnej kostel nebude. Bude jít. Combat Master to nechci. Tak tam nám všechno. Hledáme zápas. Nebo hledejte. Tak když je krásná sobota nakonec. No, Egypt. Ten si tak nějak pamatuju. Move out. To bude hodně blbý. Že ani ty skluzy neumím. O co jen, ty vole, kde seš? Jo jo, je to vidět. Sotva něco trefím a já jsem dal hlavu. Bože. Má zlatou brokovnici, to tady snad ani nebejvalo, ne? Tak jestli uhraju 10 kilo, budu rád. Zipliny tu nejsou. Česný laky. Jsem fakt vyšel ze cviku. Tohle nemohla být hlava, ty vole. Musím pořád držet shift, na to už jsem si odvyk. Třicet sekund do vítězství. Ne, došly mi kulky, ty vole, já nevím, jak se přihazují zbraně už. Už netrefím, že? No a co tady bude pak zadarmo? To už nezjistím. Tak kolik jsem měl? To ještě vytáh na 9. Jo. Co tady mají? Takže. Položit bombu, plento bomb 4x. Použít minigun. A dostal bych nůž, jo. Budeme hrát plento bomb, no. Jo, ale jak ono se to nastavovalo, ty jo. A takhle.
Combat Master, Team Deathmatch, už tady Search to Destroy. Arm Race, to si tam pak nechám taky. Hardcore. Tady nebylo. No co to je? Tohle bude asi nějaký lucky. OK. Takže čtyřikrát položit bombu, jo? A tady je ještě... Image don't be only. Co, už je tady někdo? Nikdo tu nevní? Já nevím, jak poznám, že tu někdo je. No, ale vymážu teda. Některý si pamatuju. Lori, to, ta byla z TikToku, nebo odkud teďka nevím. Secret Puppy, ten chodil na Twitch. Něco. Ne. Teď jsem to zvoral. OK. By bylo fajn zahrát si zase s friends. Čtyřikrát položit bombu. Jo. No, se uvidí. Necháš mě napít? Ty ováde. Show me the money. Jo, pojď, já chci tu bombu. Enemy down. Ne! Man down. Kill confirmed. Já budu rageovat. Target eliminated. Žádnej drop, jenom malinký frame rate, ale jinak dobrý. Kdyby vás to zajímalo, kdyby byly nějaký problémy, moc krát děkuji za zpětnou vazbu na chat. Jo, je tobě hrabe, ne? Hele, nemáš tam náhodou kolečkový brusle, že se ti... S vozejčkem. Okej. Okay. To nepřebíjí? Nebo co? Čím se tady přebíjelo? Do prdele! Musím podívat, jak to mám nastavený. No, teďka mi sebrali bombu. No, tak se můžu podívat. Vše. Trolls. Sečko kontrolem jsem to měl taky. OK. Herkem. Ježiš, pojďte mi helpa. Jo, teďka útočíme, jo. Man down. Man down. Man down. Enemy down. Je to znát, že jsem nehrál už hodně dlouho. Všichni snipujou. Okie dokie. Vaj, neles mi tam. Já nevím, jak jsem si měnil zbraně, to je to. Kill confirmed.
Kill confirmed. Au, někdo mám, někoho mám za prdelej nebo co? Kill confirmed. Jo, já bych to měl zneškodit. Tam musím nastavit to svičování zbraní. Ty vole, co to je? Oni nerfli moji zbraň! Confirmed. Ne, počká, já se chci podívat na ten Battle Pass, kde ono to je. Mám edit zbraň, co tady mám. Mně to neukazuje. Atačky, jo. To je novej. Takže co to je? To mi to zhorší. Ne. Oh, white man. Čekaj, doba, než se člověk z toho vykliká. Jo, tady je season, už jsem to našel. To co je free, nebo už to free není? Je tady až. To je karambit. Karahok. Já bych mohl to jo, nebo co? No, to zase tak nevypadá zle. Hej, s tím bych nechtěl dostat ani s jedním s tím nožem. Je to stejný, ne? Aha, ona je to první sezóna. Tak, můžu použít XPčka. Ty zatím používat nebudu. Minigun. No jo, ale co je minigun? To mi, kdyby mi to ukázalo. To až asi splním tohle, to OK. Nějaký play? Ježkovi oči! Vložit bombu. Sám si odvík, kurde. No, oni sebrali bombu, že jo. Za čím se přehazujou zbraně, já už jsem to fakt zapomněl. Kde? Tam byste to mohli dát. Man down, enemy down. What the fuck? Ty vole mi zalez, že jo? Enemy down. Jeden down. Kouzelnej. Man down, tango down. Těsně vedle, kdybys neuhnul, tak jí máš. Předem je, jsou dva, ochu. Já co mám na první. Hua.
Čůvá. Kdo pak čůvá? To mám možná na bočních tlačítek, jenže na to mám nahrávání, že jo? Ty vole, já ho netrefím, to tak lítá, to je šílený. No aspoň ty asisty. Vypovědou blí. Jo. Nice. I'm on it. Ještě nemám, je tu druhou zbraň. Já jsem si to jak vypnul. Jo mám. No nevypadá. Enemy down. Enemy down. No, budeš někde. Kill confirmed. Tam Bčko, jo. Enemy down. Tak utíkej. Tady bude někde kempnutej. Počkej, já to potřebuju defnout, ty vole. Já vlastně položit bombu. Tak to jdu hned. Už se mi tam nebudou plíct. Jsem se teda sklouznul dobře. Chtěl za ty bomby to položit. Perfect. Moje bomba. To mi se bral, že jo. No nevím. Teďka mi to dalo, to se mi. Standing by. Moje. Uhni, nezdržuj, zas kvůli tobě dostanu přes zubu, vole. Si počkám. Kill confirmed. Kill confirmed. Enemy down. Není moc dobrý, dělej, polož to už. Nice, jestli to je takhle správně. Ještě jeden. Jo. Playing again. Byly ty daily. Ježkovi oči. Ne, tohle ne. No jasně, ještě třikrát. Počkej, dej mi tu bombu. No a tamhle jsem jednoho viděl šupáka. Kill confirmed.
Allies. Enemy down. Kde je ten jeden? Kde pak seš, ty jen? Nic to nepřeskočí už. Target in range. Kill confirmed. Enemy down. Co, dostanu se tam? Man down. Kill confirmed. Dělej, polož to, polož to, polož to. No je nějaký dobrý tým, takže to asi dám, že? Ty krása, teď mi skočí na bednu. Ještě jednou, ne dvakrát. Zas mi to někdo šlohnul. Tango down. Tango down. Kde je? Ne! Ještě o takový chloupek. Dobře, vysnajpuj to. Tam musím položit. Ještě jeden. To je ten opičák, co jen tak, no. Přeju krásnou sobotu vám všem. Víni na stran. Těžko vyhočí. Ne, on teďka bude přebíjet vozeď. Kdo si sebral drápy, tohle je v tom, že jo. Kill confirmed. V tom novým modu. Nikdo. Well done. Nazdar Kilede, ahoj, jasně že můžeš, pojď mi helpnout, potřebuji položit ještě dvakrát bombu. A díky za sdílku. Jak už já tady stojím, čekám až bude nová hra. Tak to stihnu ještě před obědem. Ale jsem v tom špatnej už. Jasně, hlavně se najest. Ara písá. Good luck. Čekaj. Pojďte. Uhni. Tango down. Enemy down. Jsi ještě někde? Kill confirmed. No, mě zdrhnul. Těsně. Bombu potřebuju, že jo? Tango down. Už jsem vyšel taky ze cviku, to je ono. Good luck. Cože, ty šupáku, jít jsem se ještě ani nepohnul ze spawnu. Enemy down. No, jsou hlavy. A nejsem zas na tom tak marně. 6 a 5 asistenci, ne, 5 zabití. Pěkná hlava.
Klidně i 20, to nevadí, já se rozehrávám možná. A pokud máš Farlight 84, je to na Steam, na počítač klasicky přes klienta, co ještě jsem zapomněl, na mobil, iOS, Android. Tak můžeš se pak taky přidat. No, plán. Tak ještě dvakrát potřebuji položit bombu. Jej. Někdo tady má koupené věci. Jo, jsou ty drapy, že jo. Nikdy necpěte do her peníze, když je možnost něco získat. Zdarma. Akorát, že za snahu. Ale nevím, jak vypadá minigun. Už jsem taky zapomněl. Mrzená. No, to je to. To není ono. Minigun. Shotgun, SMG, sniper, rifle, speciální zbraně. Jo, můžu získat zadarmo. To chci. No nice. Ten launcher na hráč granátů. 15 minut expu, tak to tady ještě prolezu. Teda. Letter. Sekirka. Teďka tady mám nebo ne? Tomahawk. Je to jako kdyby nabíhal Terminátor. Mělíčka. Jde ještě něco čeknout zdarma. Jo, tady jsou ty Punishery, jasný, to jsem tam mohl vidět. Nebo ty Rage. Ok, tak to jsem dostal asi zadarmo. Minigun, ty. Shotgun. Jo, to nechceš. SMG. Tohle jste mohli dostat taky. Pokud to nemáte, tak si to najděte. Nevím, jestli to bylo z nějakého challenge nebo takhle. Soudky. Normálně pojebali celý zbraně. Strašně kope. Shot mod. Ještě tu něco musí být. Maskly. Přesnost. Já chci ale recoil. To je range, kontrola. Jo, to je ten rage. No, všechno asi zavřený. Jasně. Lumič. Ne, to je dostřel, pardon, se omlouvám. Tady je přesnost. Kontrola, jo. No jedno, teďka to řešit nebudu. Mě zajímalo, proč tady mám ještě tu tečku. No, já mám šťoura. Je takhle, já mám novou zbraň. To nechceš. Jdeme dál. Si zaříďte, co potřebujete. Friends. Jak poznám, že jsi v lobby? Až budeš ready, tak mi napiš.
Ještě dvakrát musím položit bombu. Mám daily hotový. Je. Ježišmarja. To neznám. Další nová mapa. Jukvečko. Jukvečkem, já to, tyhle, já tady kolečko a to, hledal jsem to na začátku streamu, no pecka, tyhle, jsem vůl. No jo, to když nekoukám doprava, že? Jsem zvyklý v jiných her. Co jsem to dal? Mně. Ale dostal. Já ho sundal, než jsem chcípnul. Prosím vás, klipněte to, díky moc. To bylo prostě, že jsem chcípnul, kulka tam doletěla. A hele, ono mi to svědčí nějakou... Není to na zbraně. Tady není bomba. No, kde pak jste? Slyším, ale nevidím. To není. To je moc velká mapa na bombplant. What the fucker? Tatrman. Tak kde tady plantujou? Ještě nikde. Já ho zabil přesto. Nazdar Harvey. No, musíme devítkovat. Tam se zdrhnu. Do záda. Jak se máš? No tak nějak jsem se vyspal, jsem na jeden, nevím. A svítí sluníčko. Neprší. No tak pojď. Výměna strana, já chci vyměnit... Vyměnit zbraně. Nedá se mi spustit hra? Nejde ti spustit hra? Proč ti nejde? To zkus reinstalovat. Nepomůžu, už jsme dělali sestavu, já jsem ti to všechno popsal, jak se toho odnajdi. Na tom nic těžkýho není. Kde kam zmizel? Jsme to probírali, sestavovali, že jo? Takže bys to měl mít někde na Discordu. Seká se ti to jak prase? A na čem to máš, Killede? FN nemám aktualizace, tam je zase... Je tam velká aktualizace, takže jsem to odinstaloval. Jebu na tu hru. Čot, tamhle se plentuje. Tisíce escort. Čekaj, máš to na PC, Killede, nebo máš to na mobilu? Taky si musíš pročistit trošku počítač, že jo? Sebral jsem to. Kurde.
Tango down. Na! Na PC. Target eliminated. Takže můžu zkus jobit. Enemy down. Jak se to jmenuje? Jobit. No to tam teďka nedám. Security care. A nebo si to prostě hodit. Prostě pročistit. Dej si spustit. Napiš si tam temp bez procenta a pak si napiš, až to vysypeš. Označíš všechny složky, tak si tam napiš znova spustit a co jsem zapomněl. S procentama. Tyba, já mám tak slabou devítku. To mi tam přeskočil. Kill confirmed. Pojď sem, ty vole! No, tak jestli jsou to cheateri, tak to já nevím, že jo? Na to by měl být nějaký report nebo něco takového. To asi cyberpunk, no tak to bude tím, to je internetem, to je jasný. To mi dělá taky, ne, to nespustím skoro žádnou. Tango down. Tango down. Mně se to neseká, já to mám v pořádku. Já to mám na plný detaily. U mě je všechno i na streamu pohle. Jestli něco stahujete, tak to spíš bude u vás. Jo. Jo, pozvu tě. Ale jinak já mám nastavení prostě na... čekaj, kde je? Grafika. Jo, na ultra. Tak já to hodím na hik, mě to nevadí. Na vysoký. Tak, počkat tady. Kilet. Žasu slepý. Já už tě vidím. No já tam můžu být na vysoký a vůbec se nic neděje. Já potřebuji ten deathmatch, jenže tohle musím dát public a... Necháš mi dvakrát položit bombu, prosím tě, ať to splním, jestli to bude počítat. Maximálně 10 hráčů. Musím jenom takhle. Tak tě znova musím přizvat. Tak. Díky. Já tě taky nechám, stačí pak napsat do chatu, co potřebuješ za daily. No jdem na to, třeba si někdo logne. Forge Ani, to je pro všechny. Aha, oni jsou tady boti. Jo, chceš jen killy, ok. Mr. Quido. Co to je doba? Já chci ty Uzi. Advancing. Kde je bomba? Nikde. Tak to budu mrtvej. Tango down. Ha, kilet, ne? Ne, houby, jsou tady hráči. Hrajou i na víčku nebo co jo.
man down. Oh, double. Já mám knife, jsem dostal, no že? Kill confirmed. Man down. Těsně vedle. Je tady někdo afkuje? Ne. Měl si záležit a vzít ho zleva, no ale to je jedno. 12.28, hej! To jsou hodinky, jak se dávají hodinky, já se chci podívat. Ty kráso, oni mi fakt nerfli zbraň. Půjčko, díky. Už tam tancoval. No, ty krása, mi sežral botu. Aha, já žádný nemám. Okay. Kill confirmed. Man down. Ty vole, já už nemůžu ani proskočit. Kill confirmed. Dobrý, ale hlava tam byla. Tak skoč! Enemy down. Yes, já jsem tě sundal, tak to jo, sorry. To jsem nevěděl, jsem si to nevšiml nějak. Tak prča musí být. Tango down. Ale jednou jsem dal. Já taky nejsem rozehranej vůbec, nemyslí si. OK, já se na to nepodívám. To a s takovým blbým koutě. Kde je kdo? To nikdo není. Tango down. Okay, teďka dáme privej, teď to můžu splnit a pak to. Já mám motýlka. Počkej. Back. Privej. Jo, chceš do mýho týmu? Dobře. Jak ono se to dělalo? Jdem tady. Změnit. OK. Tak půjdem proti botům, no. Chci položit tu bombu, jestli to bude možné. A jestli to bude počítat, hlavně chci vyzkoušet. Type. Nemáš za co. My jsme tam nebyli sami, hele. I když tak možná to počítat nebude. Botiž nemají šanci proti na mě? No. To je pravda, no. Teďka vlastně pokládají oni. Tady čeká se na hráče. Teď jsem to dal private, ne? Show me the money. Se nemůžu pohnout.
Cože? Perfect. Kdo mě tam hodil granát? Že bych to nedal private. Je to možný. Se budem dívat. Koukám, že máš něco koupenýho. Dostal k Vánocům. Dobrý zvuk. Well done. Koupil sis. Tak zbyl asi hodnej. Enemy down. Enemy down. Enemy down. One shot. To nebyl one shot. Perfect. No taky nevím. Tak, teďka potřebuji, jestli mi nesmeknou boti. Kde je ta bomba, ty vole? Kde je bomba? Tak, tohle je bot, to je jasný. Ježkovi oči. Kde je bomba? Tamhle je bomba. Mám. Wow. Dělej. Teď už je mi to jedno. Máte tam granát, kuci. To stačilo dvakrát defnout, jo. Tady není bomba. Kde ta bomba? Co tady plachtěj? Tam zmizel. Veselo. Kill confirmed. Kill confirmed. Oh, ono to počítá, no tak to je pecka. To je pořád dobrý, že člověk může hrát offline. No, zpátky do roomky. A jdem znova. Jo, easy, no. A ještě potřebuji jednou položit tu bombu. Pak už to dáme normál. Naproti šesti, ne? Persi, Yugi. Myslím, ten timeout je hrozný. Locking on target. Já si zase nemůžu pohnout. Prčit.
Utíkej. Kill confirmed. Tango down. Na Ačko. Tango down. Ten je úplně... Tak tohle byl mega bot. No pojď. Nechci mi tu bombu do prke nebo hrady boti. Jako na rozehrání je to taky fajn. Kdyby si vzal Greta pro chvilnice, ona už mi zláhá. Perfect. This way. Bych nečekal, že je to tak. Mami. Chuj. Oh. Plantuj, plantuj, plantuj! Minigun. Confirmed. Enemy down. Bomba. Confirmed. Tam asi nedohodím granátem, co? Good job. Walking on target. Tango down. Pojedou zas B, ne? Enemy down. Tu nechci běhat jak šaše, kamo je jeden. Enemy down. Asi si ho měl, potřebuješ určitý počet killů. Aha! Man down. Zvláštní brokovnice s osmičkovým skoupem. Tak to bude muset dát galerku nebo něco takového. Běž, běž a nemůžu se pohnout, to je dobrý. Ale do prčic. Kill confirmed. Man down. Man down. Není tohle mini? Kde je kdo? Enemy down. M4, aha. Enemy down. Jo, díky za info. Well done. Si nevezmu, co? Enemy down. Enemy down. Tango down. Ty vole, jak si ho nemůžu všimnout. Kill confirmed. Tak poslední kolo, jo. Ty boti jsou tam nějak trošku zabugovaný, ne?
to je kokos. Co to děláte? Je hrozný pro moje oči. Jak se na mě díváš, tak nemůžeš hrát? Aha. Já nevím, co to teďka je. Co to bylo? Je v tom trošku víc bugu, než si myslím. Jo, takhle, tak, tak to jo. Sík. Nic zasíná. Tak, potřebuješ něco splnit? Vydáme tu galerku, ne? Nebo potřebuješ deathmatch? Musím se vrátit do lobby. Kde ono to bylo? Že to zase nenajdu. Bundly nechci. Tě hnedka přizvu, vydrž. Teď pak je to daily. Já jsem slepý. Jo, brokovnici, dobře, dáme broku, já si to tam nastavím, akorát. Chci odejít. Líbnout trumku. Jenom na chvilku. Tady. Tak. Minigun, tyhle, já minigun nemám. Počkej. Brokovnice. No, tu jsem nefarmil, ale tak nějak moc. Ty skilly jsou zavřený. Nikdo tu nechci vyhodit. Mám si dát bednu nahoře. No a kde jako? Když mi pomůžeš, budu ti velice vděčný. Sheriff Rider. Jsou expy, bude všechno placený. Kill chain. Jsem na ty kill chain, to já to tady nevidím. Tak si mám dát pistol, fajn, dobře, editování. No, já jsem si říkal. Tak, tohle. Primární nebo sekundární? Buď první nebo druhý slot. Asi druhý, že? Shooting range, kámo. Já si tady aspoň mezi tím nastavím. Jo, já si můžu vybrat barvu. Jo, a teď jdu zpět. Tak, buď první zbraň, to je primární, anebo sekundární, to je ta druhá.
minigun mám automaticky nastavený. Takže je to za killy. Ještě o jedno zpět. Byl jsem na výběru setu, že jo. To už je doba, co jsem tady byl v tom, v té hře. No a co teď? Jo, tady! Aha. Jo, takhle. No jo. Já mám ale jenom ňuka, že jo. Čiže za 3 kily tady nemám nic, takže to budou doplňovat. Tohle je zamčený všecko. Klikni na minigun, já žádnej minigun nevidím. Já mám killchang, nebo jak se to vyslovuje teďka, už to, ne to, nevyslovím. To žádný minigun není. Aha, počkej. To je za 7 killů. Jo, už to vidím, díky ti za info. Počkej. O equipnu, tak. Dobrá. No a můžem hrát. Máš to na 3? Ne. Tady na 3 to není. To ještě nemají hotový. Já to mám na 7. Za informaci moc ti díky, jdeme pařit zase. Takže... Custom Code Games a... Už tě vidím, tady si. Dáme galerii, nebo jak se to jmenuje, tam to pojde rychle určitě. Už to mám nastavené, díky. Tak, Team Deathmatch, Art Galerie. Jo, to je ona. 10 hráčů, Public. Jo. Aha, tam může být 6 hráčů, to je divný. Mám tady seka... No, oni přidali ty mapy. Ještě něco dalšího. A jdem na to. Možná jsem měl dát jen tak premiéra. Kolik to mělo, to jsem to updateoval. Asi 500. Já si taky myslím, no. A jedno, jestli je zabiju granátem, ne? Ty vole, ho zabil. Kurňa. No pojďte, kuci. Cože? Snipekou tady v téhle galerce. Ty vole, ten je, ten má aim, ne? To není možný. Ten je za play snad. Nebo já jsem vyplay. To není možný. No pojďte! Walking
zahajvej. Musí být asi kill strike, nebo já už nevím. Já se odpálil, nebo co? A dost. Já už to fakt neumím. A nebo jsem fakt už tak starý. Tady mám z toho asisty jednu hlavu. Deset pointů. Mám šípky. Já to snad půjdu brokou. Jo, musím jich dát bez smrti, no tak to... Jo, to zabere. Hele, co pak? Nevypadnul stream? Teďka napsal do chatu. Dám si brokovnici, no. Nebo se z toho zvencnu. Na tenhle první shot. To je ne shot, ale set. Takže. Kicking crate, tady jsou nějaký novinky. Switch mode. Monkute, switch chci, tak, shotgun. Ok, tu mám jenom na třetím levelu, no to není moc dobrý. Tak přidám mi to něco, nebo se to zhorší. Přesnost, mobilita, poškození, to se zhorší. No, teď jo, s tou se to bude dělat úplně nejlíp. Inkompatibilní attachment, no. Optika, mám si tam dát nějakou optiku. Já vím, a zamrzá, no. Kontrola. Ne, s nějakou dotku. Jež, kdy oči. Přesnost, no nic, no. Tak jdem s tím, co mám hold. Tady ještě je. No, není tenhle zelený půj tady byl, nebo tak něco takovýho. Budem to protahovat. Ať si vyrageuju taky malinko. Ale premiéra, třeba to dám. Já vím, že je to žabařina teďka, ale chci to splnit. Mě zajímá tak chudla. Nebo pak dáme ten park, já nevím, jak se to jmenuje. Teď už je to doba, co jsem to nehrál. No, ještě si to vyber, že jo. No, čili dvakrát ten minigun prostě. Je dobrý, že to sem částečně dali. Ty vole, on mi tam hodí zrovna tuhle mrchu.
To se snad nedá. To snad není pravda. Do žitního otvoru. Ne, já to jdu. Já to musím trpět s tou zbraní prostě. No konečně. Dělej, naláduj tu. Vogos. No oni tady nejsou. Ah! Dva, ty vole, já jich potřebuji 7. Abych tu kempil, nebo já nevím. Ne! Je jednoduchý, jo, ty vole, teď mě jebete normálně do ucha. Ještě to nechce utíkat. No. Bože. Bože můj. Tohle dá takhle kempit. Jinak já to nevidím. Kolik já jsem dal vůbec killů? To jsem se nedíval vůbec. Nakonec se to tam skoro měl. To je v prdeli. Já si dám XP. Okay, tohle je... Aha, to není ono, to jsem nechtěl. Nechtěl. Co to tady mám? Jo, takhle když se stekám, tak mě vybuchuje. Level unlock. Tady budu mi pak... No, růži, avatara. No, to je jedno. Jdem na to, nebudem zdržovat. To nějak mi dávají pokouřit. Či je kde víc hráčů. Musíš víc kempit? Jo, já jsem si odvyk kempit, já nejsem kemper. Co je? Já si to musím nastavit jako hlavní set teďka, než budem v lobby. No tady to nejde. A jo, nakonec jsem si to začal užívat, když mě nerageovali tolik. Někdo půjde záda, je to jasný, hele. Ičko!
Rambo! už to konečně mám! Show in the money, money, money. Oh, dobře. Mouchy, mouchy, vole. Ne, ne, ne. Kurňa! Jak jsem tohle nemohl trefit? No, ty jsi měl ňuka. Ještě jednou, mami, prosím, můžu ještě 5 minut. Hele, SG, dobře, třeba to bude na to dobrý. Asi zkusím poupravit. Jak se to tady dávalo jako hlavní? Musím asi podržet, jo? Tak, chuj. Bude to k něčemu dobrý. Kontrola, ta je lepší, no fajn. Mobilita, to mě nevadí, nebudu tak pohyblivý. Ještě by to chtěl něco. Nová taktika, no. Gripko tady je, počkej. Kontrola. Mobilita, rozhodně beru. 26 milisekund na dlouhé a delší přebíjení, já už v tom to ztrácím. Tak já jdem. Jo, to šlo. Říkám, to je o tom, že když to člověk dlouho nehrál, já se teďka u toho strašně bavím, akorát bych si přál, kdyby se tady ještě hřehnil někdo jiný na chatu. Jo, jo. No a pořád si mačkám keplok. Zvuk je v cajku, když hrajem? Já bych řekl, že... Když se snipou, tak mi tam nech aspoň něco, nějaký drobky. No ještě jednou. A co se tam... ASAP. Ty vogo! Ten byl dobrý. Já nemám dobyto, to je vůl. Jo, těsný. 2, potřebuji ještě 6, jo. Ne! To je lump. A mířím moc dolů. Ty vole, ty to měl dostat. To je na šitku. Nebo na šivku. Ty pogo. Neříkejte, že to po druhý nedám. Jo. Puťa, slepičky.
Já začínám i vstekli, no jich tady nějak málo, nedal jsem to nějak méně. Ten byl pěkný. Tam nevidím na to. Já nevím, jestli to počítá, i když hodím granát, že jo? Zezadu! Dáme jinou mapu. Tohle je moc rage pro mě. Hangár, tam subway station, power station, farma. No, proč ne? To je pro 6 hráčů, žádný zipliny. Mám nějaký ještě XP, nebo už to skončilo? Tady. Já jsem se díval sem, místo abych se díval sem. Prdela. Maminko, můžu prosím taky? Já si snad na to kleknu, aby mi to šlo. Tyhle, co je? Už nevím ani vyskočit na tu pitomou střechu. On se nedá vylézt, to jsem zapomněl. První zabití. Dobrá, ještě 4. Ty vole, půjď sem. Kurde! Proč, kdo mě tam bránil, projít? Jakej rypák. No jasně, zase kačkou se schovávej. Tam budeš ještě, že jo? Není? Tady bych nemusel mít. Já ho nevidím! To je v prdeli! Pojď sem, ty vole! A dost. Okay. And tak, tak uvidíme. Si jenom jednou tu miniganu. Tak nevím. Double kill, jo. Napsalo mi to. Jenom vědět, kde je. Kde jste šupáci, vole? Ty
Ne. Já to nedám, ty ve vochlup. Dopr kvančic na ty slepici. Jo, ten Demon Slayer je takový divný. Bych věděl, že můžu vzít granátama. Jo, dáme proti sobě, jo, tak díky, že mi s tím helpneš. Já to chci jenom jednou použít, jestli to nemáš taky splněný, tak jako mi to napiš teďka dopředu. Nechám tam marker. Jdem. Ty kráso, ale o takový chloupky, jo? To snad není možný. Paní a dámy, pokud se chce někdo přidat, nemusíte se stydět samozřejmě. Máte to na PC, máte to i na mobil, iOS, víčko, jestli se nepletu, jsem tam viděl taky. Tak. Jo. Počká, teďka to možná dám? Možná. Že mám tu brokovnici. jestli máš ten machine gun hotový nebo ne? Minigun. No to mu říkám machine gun. Go, go, go! No kde jsou? Dovolj mi, on chvíli neutíká! Já budu plakat. Kurňa, kde je kdo? To seš ty! I'm on it. Bože, tak jak to mám udělat, že jo? Vykrá se ten neskutečný raid a zábava zároveň. Ty krása, škoda! Už tam měl nakropinu pěkně. Vždycky mi to někdo nerfne. Teď zprava. Taky Logan. Nemáš nás pět. S tímhle mám kempy jako. Tak. Nikdo není. Ne! Do ruky dostal. Tak jo. Ne! Bože, proč? Já chci splnit jenom to daily. Jo. Nazdar CPT, ahoj, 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 vítej taky. Moc děkuju. Ty krásno. Kde jste? No, nikdo tu najednou není. No a teď se tady seknu. No, aspoň mám level. Ty vložil někoho z... Jo, dík. Hele, to nechci. Teď tu zrovna nikdo nebude. Ještě potřebuju 4! Já potřebuji jednou použít ten machine gun. Ne, buď podělaný.
Ach jo, to je jedno, oni si mě tady vyžírají stejnak. Tři. Ještě čtyři zas. Pět. Ne, já se z toho zvencnu. Dva mě chyběly. Já už nevím. Zrovna nikoho nevidím. Kde jste? Díky. Jelene, moc děkuju, ale... Jo, je tady takový velvorin, no. Tak letí můžu napsat, jak dlouho se o to pokouším, kolik pokusů jsem měl, takhle, o kolik chloupků vždycky, abych mohl ten minigun, nebo jak to je. Ježišmarja. Počkat, bod difficulty. Já to dám na jedničku, já už jsem z toho nerv. Co ty na to? Jo, počkat. Já nevím, jestli to mám dát z brokovnice, já už nevím. Takže... To zkusím s tou mšťourou. Já to není mšťoura. Ale mohl bych si zkusit poupravit ještě tu broku. Barel je lepší. Jo, mobilita je lepší. Kontrola je horší, no. Tak aspoň, že tak. To snad není pravda. Tak jdem na to, ještě mám nějaký XP. Jeden kill mě tam teďka před chvíli chyběl. A mohl jsem použít ten machine gun. Nebo ne machine gun, ale... A stačí jenom... žádná celá 0,0 tisíciny sekundy, nebo jak se to říká, a bude... Můžu to dělat znova. Ach jo. Počkej, já tady můžu dát 10 hráčů. Dám 10 hráčů. Tak uvidíme, no. Tím se ukáže. Kdo má péro a luk. Zdá pořád, že to Jsi prdla, ne? Já nevím, já snad dám tu galerku, jestli, ale tam je jenom 6 hráčů, že jo? Walking on target. Ty kráso, než to natáhne. To není dobrý. No, a pak se utahá a já nemůžu utíkat. Tak co je, už se vydejchej. Tyve, jak mám něco dělat? No ta, já jsem fakt levej. A už asi stárnu, no to bude ono. Ještě potřebuju, já nevím, já už jsem přestal počítat. Zas neutíká.
Šestý? No, asi, nejsem si jistý. Ne, ještě ne. To se mi ukázalo, ty jo. Jsou ty boťáci. Jo! Z! Tak pojď, konečně. No, děkuju a můžeme hrát normálně. Ach jo, ach jo. Teď jsem se netrefil. Já budu mít knife motýla nebo co, že jo? To co bylo? To jsi byl na balónu? Už já zapomněl. Granát, jo. Já jsem si ale nešel pro tebe, nevadí. Zbraň. To je farmit. Díky. Víš, Jirko. Dneska bez chleba s kurkou. Já tady mám šipky místo granátu. Tak jo. Aha, se nedá vyskočit, okej. Byla pěkná plechovka. Ty krásu, až se mi rozstříklo okno. Jo, je vyvona, neutíká zas. Tak ten byl lucky, no, nakonec. 10 000 expů. Tak jo. Tak jo. Ty já nemají tady ten mod, jakože... Demon Slayer. Jsem ještě, to jsem hrál, to bych chtěl rád ukázat na stream. Ale... Nevím, no. Train, Egypt... Kde bude vidět? Warhouse? To bude hodně ostrý teda. To jdem na to.
Jo, to jsem tak trošku nějak pochopil, no. Ale já jsem tam v první řadě jsem to omylem pustil. Já jsem si chtěl přehodit na plochu. A neměl jsem žádnou zbraň. Ale urval jsem jedno zabití. To je dobrý, to se mi líbí. Pravím to asi nejde, co? Takovej jablík. Jo, já myslím po klasický. Někdo po mně brokuje, vole. To je strašně rychlý, já to nestíhám. A teď mám lagy, to je vůbec nedokonalý. Ping tady je nehoráznej. Počká, aha, to jsme dva týmy, nebo jak? Ne, já jsem modrej. No. Tohle nejde. Je mega ping. A tamhle je jeden na střeše. Kurde, já se tam nedostanu, nebo co? Kam spadnu? Kam zmizel? On je asi poslední, že? No jasně, on je nahoře. Já to nestačím otáčet. Fuj. Jo, jeden z deseti. Mám ho? Jo, já ho dostal! Nice, hodil jsem po něm knife. Počkej, skore. Kilet byl první. Kámo, už to máš trošku naspalený, ne? Ještě? Tak ještě jednou, dobře. Jdem na to. Ale tady strašný ping. Teďka jako v pohodě, ale teď už letí nahoru. Too easy.
Kde jsem to sebral? Jo, tady jsou zbraně. La. Tak pojď. Mám někoho, nebo ne? Kde je červený, nebo modrý? Červený vlastně. Viktory! Zase jsem si drápnul, to bylo mega... Mega pomalý. Já, mega krátký takhle. Jsi byl lovec? Aha, tak to bude ono. No nevadí. Dáme deathmatch nebo dáme armko. Tam dlouho nebylo. Random. Ať je sranda, ať se vztekáme. Ale malý moment, páni a dámy, děkuji vám moc krát, ale něco musím zkontrolovat. A už běžíme 3-2 hodiny. To je docela v pohodě. Za poslední 6 měsíců máte 6 nových. Tak to jo. Tak jdeme na to. Můžem. Potom hledáme ještě toho Slayera. A pak chci hrát chvíli klasicky, dokud mám ještě nějaké ty minuty. Já ty XP. Vydáme... Dva... Jeden proti jednomu. Jo, tak jako můžem klidně, jestli to je možný, ale jestli tam tam... Jo, vlastně je to možný, já musím vypnout boty potom. Tak jo. Ale nejdřív si dám těchhle pár her. Ve, utíkej. Je to trapný. No to neutíká vůbec. Mají rozbitý chození. To fakt neutíká. Já mám ping 1500. To já neuhraju nic. To nejde. Jestli to nesleze, tak odcházím. Leavuju. To nejde. Leaving. Tady nezlob se, ale to nejde. Tak. Možná jsi to viděl vpravo, tam bylo 15, možná 2000. To nešlo prostě. Co já jsem to chtěl, kde ono to bylo? Kde je to daily? Ty XP. Co to chci vybrat? No, tady jsou klasické hodinky, jo, to bych si musel koupit. Combat upgrade. Protože to nezmizne. Hop. Ne, to nechci. Tady mám tady menší. Cleaning to lobby. Za chvíli livnu a hned tě přizvu. Máme teda to s jeden proti jednomu, uvidíme, jak jestli se vůbec trefím. Zas ti to spadlo, já jsem měl teďka ping strašně moc vysoký, jako. Že vydrž. Co to bylo? Jo tady.
Aha. To už jsem myslel. Tak a co mě tam čeká? Tohle je to klasický Juggernaut. Kompletně daily, 2, za 12 hodin je další. A tohle je pěkný. Doma bych si to vystavil jako maketu. Nemám pás, tohle máš v daily challenge, se u toho podívej, tady máš daily challenge, denní úkoly. Já bych si pas nikdy nekoupil, ok, já mám klasický. Tady pak urmí zadarmo tohle. A tady někde, jo, tady jsem dostal to SMG. Takže jestli tohle neplníš, tak to můžeš zkusit. Tě nechám. Tak tady pak budou hodinky. 13.40, to ukazuje přesný čas, to je hustý. Jenom myslel, já si do her nic nekupuju. Já si vždycky na to vydělám hraním. Teď se to někdy trvá až moc dlouho, ale vydělám. Tak. Custom to games. Jaká je dobrá mapa na snipku? Power Station. Egypt. Tohle neznám ani. Boti. Oni tam stejně jak boti budou. Je to Team Deathmatch. Combat Master. Ne, to musí být něco jako Team Deathmatch, to musím dát. Jakou tam dám, taková bude, dobře. Wire Maker to vypnem. Difficulty je jedno, to záleží na nás, takže to můžu dát třeba i bla bla bla. Kolik? 8 minut. To bude stačit, no. Nejde vypnout. Jo, tady je. Aha, super. U tyhle mapy to jde, asi jsem si toho nevšiml, že se ti omlouvám. Tak. No a jdem na to. Stihnu edit. Já tam nemám snipku, ale... Já už ji mám. Zase si toho nevšim. No se mi to nestihlo přehodit, bože. Čau, čau. Jo. 3, 2, 1. Jo, a nesmíš strip sniperovat. Já tu mapu vůbec neznám, takže to bude docela zajímavé. Já jsem slyšel. Ty vole, tak tohle... Jestli jsi... Pěkný. No ale co pak to máš hezký, jo? Já si to počím, co ty na to? Přebíjel jsem. Hej, lovi.
to dopadne, maser, dostane do prdel. Teď kde je ten nákladňák? Odplata, revenge. A to jsem fakt žabář, jo? Ej! Já tě vezmu nožem. Tak ty vole, já se netrefím, nebo co? Kde máš vůbec spawn? Tamhle. Ne, mě došly patrony! Kde je? Já mám povalou snipu. Ale nekecej! Do nožičky. Mami. To je dobrý, mě to baví. To byl dobrý nápad, killere. Hej, oni neprodávají dneska pečivo! Okimauki! Ty vole. Díky za follow, víte, a hlavně se bav, o to tady vždycky tak nějak má bejt. Mami, mami, jde na mě. Mami, kde jsi? Já potěj se mi ruce, chce to pauzu. Nice, ten byl pěkný. Flick shot, to jsem nikdy nedal. Děkuji za klip. No scope ještě, jo. Počkej, jak jsem na tom. No, to já vyhrávám, jo, to je divný. Na. Kde jdem na to? Co to tady bylo? Měl jsi to drápky? To slyším, ale nevidím. To není dobrý. Že jsi byl v květináči, hide and seek. Já jsem na střeše. Ne, to bylo těsný. Ty vogo. Co je, já jsem tu bugle nebo co? A do kelu. A do prčit. Co se sem dá nějak dostat? Tak to funguje. Mučí to, mačí to. Pekárně. Kde jsi? Tady. Engaging target. Čeká, tady se dá vlastně skákat. Dobře, ten byl to pěkný. Oj, už mi začínají bolet prsty, je to moc únavné.
Kde jsi? No vidíš to, za černými lesy. Je to zvláštní spawn. Já jsem chtěl sklouznout. To jsem vystřelil já, kulka se mi vrátila. To byl blbý nápad s těma snipama. Hele, já neházím granáty jako. Kolik nám zbývá? Ještě 50 vteřin, jo. Ten... Neviděl jsem tě, ale dobrý. Nice! Poctivá výhra. Jak ono to bylo? Vykřičník klip nebo něco? Ještě ne, už ne. Já to zkusím. Křičník, slib, jestli si to pamatuju. Informace o službě, no teď už je to jedno. Nebo klip to bylo? No teď už nevím. Malý moment, schválně. Klip. Já to tam mám nějak rozepsaný. Teď bys mě tryhardil. Jo, vykřičník klip můžete udělat do 5 minut. Aha. Ale valid token nefunguje, já to mám napsaný nějak jinak v těch příkazech. Bylo to moc dobrý, já jsem si to užil. To stačí. Takže. Byl jsem, no já jsem tam dal takový pár takových zajímavých hodně, no. Já to mám natočený, tak pak z toho udělám shorty. Ale bylo by fajn, kdybyste taky občas udělali nějaký klip. Takže o službě, tam je napsaný klasický divák nebo pravidelný divák, jo? Mělo by to fungovat. Nebo je můžete vytvořit, když budete mít chvilku posunout si to, myslím, zpětně na Twitchi to nejde. Ale rozhodně to stojí za to. Takže... Já to udělám asi tímhle způsobem. Dáme si malou pauzu. Já to přehodím na další hru. Vy se dojdete taky vymlčit, vyčurat, vypolstrovat a zase příště. Rozhodně jsem si to užil. A snad to tam mám i tu pauzu tady v tom. A já to pak přehodím na ten Farlight. A vy mi pak prosím vás napište, jestli se to tam zobrazilo pod streamem, jo? Ten hashtag. Farlight 84 je to i na mobil, na Android, iOS, je to i na Steamu. Píše se to takhle, já ti to tam napíšu. A schramste to jakýkoliv starý počítač. Takhle. Farlight. A s tím, já to mám přes tým, aktualizace nejsou tak bullshit. Je to jako Apex a další trošku skotka to má věci. Teda.
Teď ale kde já mám tu pauzu? Tady je pauza, já tam hodím pauzu, hodím vám tam nějakou hudbu, samozřejmě to tam bude takhle blikat, já se mutnu. Minimálně tak máme 54 na těch 6 minut, mezi tím to i na... Takže doufám, že ta hudba bude hrát, kdyby nehrála do streamu. Prosím vás, napište mi to, jo? Ale moment, já to hnedka přenastavím, díky. Takže už je to v pořádku, je to slyšet? Ještě pro jistotu se ptám, díky. CSGO jedu na koni, se to jmenuje. Takže já si hodím tu pauzičku.
Tak jo, páni a dámy, už se to načítám, za chvíli to budu přehazovat. No, Farlight 84. Sami víte, že to občas trošku trvá. Děkuji za pochopení. Tak jdem na to? Já si myslím, že jo. Tak, mám novou postavu. Doufám, že mi hra nespadne. Jo, ještě bych mohl vypnout ten text, pardon. Vždycky já to pozapomenu. Tak jo. Tak, dobrý. Tak, jsou nějaký nové věci. Žádný keci, teda novou postavu ne, ale skin jsem dostal ze Season Passu, takže pokud máte tu hru na iOS, Androidu, nebo můžete jí mít i přes Steam, tak se můžete přidat. Jo, je to jednoduchý, já vám ukážu ID, anebo vám ho radši i hodím do chatu, kdybyste to náhodou nedokázali najít. Tak. Mám strpení, vážení, jeden. ID oddělíte samozřejmě s tím hashtagem, můžete to napsat jako maser a ovo.cz zvlášť, anebo použít hashtag, jo, já vám to oddělím takhle a pošlu vám to teďka, posílám do chatu, to tam máte, tak. Já si mezi tím dám solo, uvidíme. Jo, s tím kapitánem moc neumím, samozřejmě poslední rank jsem měl, jak ono to je, tady musím se podívat, to vlastně to vám, to byste měli vidět tady, já jsem platinum, jo, tohle jsem včera dostal, nějaký body a tohle bla bla bla, jo, ještě tady je event, takže za 7 dní můžete magi získat ze scrapu. Já si to rovnou klejvnu. No nic se uvidí, jak se bude dařit. Já bych trošku chtěl hypnout zase. Pokud bychom byli ve čtyřech, je jedno, jestli budete hrát na mobilu. Nebo na konzoli, to vám nemůžu říct, jestli to je nebo není. Ale jenom jsem zaslej, že to připravujou. Jenže to je bůh ví kdy. Tak malinko vám přidám ještě zvuk, protože se mi zdá, že by to mohlo být málo. A prosím vás, vemte si sluchátka nebo se mutujte, když budete se mnou bavit přes hru, pokud budete se chtít bavit přes hru, protože to je důležitý, abyste tam neměli nějaký echo, nebo se prostě mutněte, když nemáte sluchátka, ať se to nevrací do streamu. Děkuji moc krát. Tak, tady malinko zesílím. Efekty, tak mi napište zpětnou vazbu, jestli je to v pohodě. Jestli mám přidat, ubrat. Tak jo. Jdem na to. A já jdu na to. A možná u toho budu taky malinko trošku. Víte co?
neklidnější, ale jen tak pro tu moji atmosféru a adrenalin, abych ho vypustil, ne nic závažného. A moc krát děkuji ještě zpětně za follow při reklamě, teda při pauze. Já bych řekl, že tady to lobby by tady nemuselo vůbec být, mohli by sem fakt dát něco jiného. A snad se mi upravilo informace, já se tady ještě zkusím podívat. What else can supplement high quality protein? Jo, super. Dobrý. Moc děkuju a přeju krásnou sobotu. Každý je zvaný, vstupný je dobrovolný. Tak uvidím, kolik jich zandám. Nejvíce mi jich zandalo 20. 21 jsem nepřekonal. Což je čtvrtka týmu, to je dobrý, ne? No. Dobrý. To by ušlo, trošku se nafarmím, pokud možno. Ježiš, teď se mi z toho udělalo až blbě. Co je, to nepřeskočíš. Nakáčko uzina, a už se tady někde střílí, to bude tamhle naproti, ne? Se tam jdem hned podívat, tady s kolegou. Jo, někdy jich bejvá okolo mě až moc, je to nesnesitelné. Ten je nahoře. Puso, kde seš? To bylo těsný. Je doba, než to na to. Nevadí. Maggie, kde jsi? Děláš si prču. Kde je? Jsem ztratil. Já nevím, to není pro mě postava. To bude ono, já si beru zase tu svoji. No je dobrý, nechci to sdělet. OK. Tak, Heroes. Tady, Lucko. Bude asi tím, že nejsem taky rozehraný. Je tady vůbec někdo on? O, batužek. A mince. Máš na zádech, děvče, já se nemůžu podívat. Warhouse, dekorace. Kde je ten batoh? Jo, to je tady ten. Počkat, mi ho nedalo. Mohli bychom dát 4, co vy na to? No nevypadá, že by ho mělo.
Byly levý kulky, ne? Let's see where your destiny lies. Akorát nechápu ten ranket tady, nebo co to je. Kačera, s kačerem jsem hrál párkrát a má 70 a Lucka má jenom 44. A platina 5, gold. Proč ne? Chvilku mě to asi zabere, než se trošku rozehraju, takže mějte pochopení. Divination shall get ready to attack. No to je hlavně o tom, o těch zbraních. Jestli najdete hned okamžitě něco dobrýho nebo ne. Dobře, brokovnice. To je tohle. No to by šlo. Osa je taky fajn, ale tu tady nechám. Ježiš, já jsem se lek toho stínu. My reloading speed is as fast as my shuffle. No jo. Se nedostanu. Nebo dostanu, dostanu. A už jsem uběh. Nějaký quest. Že si to nesplit, co bylo by to fajn. Zóna zatím žádná. Dělat poškození 200. SMG, to já nemám. Já. Nejsem si jistý. To beru apku. Nevezmeš? Nevadí. A už je zóna. Tak. Jsem skočil docela daleko. No to moc dneska vybírat nebudu, jenom to co v rychlosti poberu, pokud nebudu mít dobrý zbraně, tak se to bude hodit. Tak, tady bych potřeboval na tu druhou... Na druhou stranu. To je za mnou. Reloading. Máš novej spell? To ani nevím. Jak odsaď to ještě nepůjdu, no? Někde musí být. Kucí. Hele, pavouk. Díváme trošku rozruch, co vy na to? Amle! Dělej! A kde je tam ten? Tak to bylo easy. Ty krásu, já nemám dobyto. Už ho nesundám, že?
Reloading. Dvakrát na stejné místo. Já vím, že to dělá každý, ale to dělám občas. Myslím, to nějaký lepší zbraně. Kolik mám času vůbec? Ještě dost. To nevezme? To je pavoučku, pojď. Tyba neříkej, že se tady šprhicne. No, dobrý. Co? Na těma dveřma projdeš? A byly přitom stejný? No bože. No nevadí, co se dá dělat, že jo? Supply ship in route. Ta-ta-ra-ta-ta-ta. Že by? Start delivering airdrops. Pardon? To je něco. Airdrop arrived. Opravovalo. On zrovna... Silent guide. Pojď si pro mě, zlato. Pojď. Musí být na ty střeše. Víte co? Snad to uběhnu. Tady je to hodně blbý, já nemám kudy zdrhnout. Kdyby náhodou. Ty kráso, tak to je špatné. Ještě je tady bomb. No jsem čekal. No ale mám plus. Něco jsem uhrál pro začátek, to zase nebyl tak zlý. Takže, battle passu mám něco. A jdeme vybírat, to 5 gemů. Schválně co mi padne. Lucky. Kdo nám to dělá? Loterie. Legendní. Tady. 10 už jsem dostal, ale to byly časovky. Tak schválně, jestli mi něco zůstane, nebo to bude na čas. Já to skipnu. Ne, nechám to. Je, Batman, tak to beru. Pak to mám tady warehouse, dekorace, trail, kde je? Kde to je? Kde jsou netopíři? Proč to nevyužít, že jo? Nechci spectatit. Hele. OK, dobře, nespamujte. Už tak napište, že jste tady a já vás přizvu. Thanks for stopping by. Mission complete.
Ahoj. Ahoj, hlavně dneska do toho prosím tě moc nervy, jo, ať mě neprasknou bubinky. Jo. Díky. Ano. Sluchátka máš? Tu si, tady mám jich, tady. No, jestli je nemáš připojený, tak si je vem, prosím tě, díky. Ahoj. Masérovou. Masérovou. Řekni masér. Ty jsi to na YouTube. Máš Call of Duty Mobile? Ne, tam jsem dostal za poctivý hraní ban. Až do roku 35. No? Tam dostal ban. Na kolik? Do roku 35, už ho mám asi pět, nebo jak dlouho, 2 roky. Někomu se nelíbilo, že umím dobře hrát, víš? Paráda. No jo, no. No to je hodně, hodně velká smůla. No tak už do hry, jednou jsem investoval do tyhle hry, tam se mi líbilo jeden skin, že jo. Tak jedem. Co ty na to? Můžem? A jestli bude chtít taťka, tak ať se přidá taky. Jo, taťko. No. Přidej se. Teď nemůžete hrát. Taťka hraje teďka v Duty. Pojď, jinak streamy na Twitchi, jo. Kdyby se chtěl podívat. Slyšel jsem, díky. Kolik dáme? Dáme aspoň tak dohromady 15, možná, že? Tak koho si vezmem? Já zkusím Kačera. Murphy is safe. Good luck, Capsular. Jak je to na tobě? I'll bet my warrior's honor for victory. My zaletíme? No, letíme, no, ty skáčeš, ty dropuješ. Já se tě musím malinko zesílit. A nebo víš co, ty si pak zesil trošku mikrofon u sebe, to bude lepší. Co to je? Sound? Background, kde to je? A nebo já tě zesílím malinko. Hlavně si to užij. Ne, tam ne, tam bývá moc lidí, to neseberem zbraň snad ani. Třeba tam, no. Jo. Už tady je jeden. Jo. Dva? Jo, já nemám žádnou gunu. Ani já ne. Dobrý. Něco mám, už ho vidím. Fuj! Bacha, někde... Jo, jeden je na střeše. Ne, venku. Kurňa, mám lagy. Co to je? Dneska. Hm.
Dobrý, dobrý. Se to srovnalo. Dobrý. Fuj, fuj. Dneska to asi bude malinko zlobit. Se líbí, jak běhá. Už zas letí, jo? Je na střeše, jeden. Ne, už je dole. Barák, vevnitř. Ne, za plotem, za plotem, za plotem, já si ho vezmu. Si vem toho druhýho, co dropnu. Já na střechu. Na střeše není, ten se skočil dolů. Když ten druhej, ale nevím kam zdrhnul. Host, to zbyl. Jo, to bylo někde tady poblíž. Jo, tamhle je, naproti na NVčku, běží na 300. Je. To strašně kope ta zbraň. A dneska mám jako ping, já budu muset něco udělat se streamem. Mám to stáhnout, tu tam. Dělej, načti to. Ubereme... 200. Tady je auto. Sorry, musím se upravovat, já věděl. Tak už to bude v cajku. Jdem. Třeba. Prolítá ping. Beru. A už je to v cajku. Bacha! Dobře já. Ještě jeden někde dole nebo co? Ještě jeden. Tyhle, já nemám náboje. Já jo. Oj, fuj, to bylo jen tak tak. No. Hodně zajímavý, že? To byly dva týmy tady minimálně. Nepotřebuju. Někdo nám tu dupe. Mám ho. Jestli tady bude ještě někdo další. No, tak jedem, kde máme to auto? Tady. Já řídím. Ne, dobrý, jeď. Jeď, jeď, jeď. Jedem. Tak. Jeď. Jo, to bych jsme tam došli pěšky. No.
Tohle je rychlejší. Si nech tohle, když tak to proměníš na kanon. Hej, dole je za náma. Nebo kde to je? Pojď za mnou. Moment. No. Aha. Já vidím, ale... Tome. To je v klidu. Bacha bombardování, jo? No jdeme přes most. Tebe jsem dali, ok. Já ho vidím. Pohodě. Nic se neděje. No ještě chybí. Já ještě přidám tačku. Jo jo. Tak v chatu na Twitchi mám svoje ID. Jo. Ať se pojmenuje, jo, když abych o tom věděl, že mu děkuju. Aha. Ale on, jestli to nehrál, tak musí projít takovým menším tutoriálem, jako ty pamatuješ? Gunnar. Gunnar. No, dobře. Tak to má... Tečka. Jasný, tak tam má friends, jo, request. Jo, vybíral si dneska event scrap. Musím poupravit tu hudbu, vole. Je 7denní event scrap, jakože na Megi, skin. Najdeš to v eventech. Tak můžem? Jo, jsme ready, jedem. OK. Fajn, fajn. This is all part of the plan. Až jenom tři. Thanks for stopping by. Takže vítám u mě na streamu a těší mě dneskou sobotu. A ve hře taky.
Díky, díky. Jo, za málo. Teď už to má jednoduchý, akorát Vojtačka to co se dá pryč a najde mě i na YouTube, i na Twitchi, ale na Twitchi je dneska stream. Takže kdo skáče? Divination shall begin soon. Já skáču, ok. Tak zkusíme to z ostrané. Nejlepší je to ty skladiště, ať si vyberte nějaký, jestli to stihnem. Já si beru to krajiní. No, já se nemůžu odpoutat. Já beru ten stát. Dobře. A zrovna snipku. A docela to pinguje, no, u mě. Nevím, čím to je, ale asi počasím. Já jsem na dátech, sorry. There are supplies here. V pohodě. Bude zajímavý. Embarko. There is a mad rabbit SMG. There is a muzzle here. Level 2. Sorry, to jsem jen tak zkoušel. Jo. No tady u mě ve skladu nic. U mě taky nic. Já mám tady je co? There is a Defender sniper rifle here. Defender není špatný. Já jdu na vrch. No, tak lepší než nic na začátek. A nebo VSS jako VOSA. Kde je AKčko? Pohodě. Já vím, tobě často se lže prst. Nějakou dobu hrajem spolu. Jak je to dlouho? 14 dní čistýho času? Nějak tak, že jo. To bude. Go here. Fate has guided me. Ale ne, takhle. Go here. Fate has guided me. Dobrý, tak nic. There's a grip here. Level 3. Jo, vertikálko to nemám. Proto si doběhnu. A new reaper has arrived. Uzina M4, jsem tady někde viděl. Já mám AKáčko teďka. Tak. No daleko to nemáme, ale poběžíme sem. Co vy na to? Brokovnice, kdyby někdo chtěl? Já hraju brokovnici. OK. Nechci. Střelba u mě. Na druhé straně, za mostem. Někde tady v těch místech to bude. Je tady auto opřený o zeď.
No teď jsou za náma další někde. A už dál, už jsou tady poblíž. Tak kde pak jste? Tamhle na mostě. Tam zdrháš. Díky. A kdo potřebuje, ať si to vezme? Jdu za vama. Ne, už je zóna, musíme do zóny. Chci nabrat defenze. Hej, už letí. Já vím, to je ten stejný cápek, který jsme sundali teďka. Bude padat na enko. Reloading. Vidím, vidím, poles. Škoda, kousek. To nevadí, padáme do zóny. Taťo, do utíkej. My rebirth will turn the tides. The universe psionic energy gathers here. Descend. Tam dobře naběhli. Ještě jeden je tady. Jo, ho mám někde pod sebou, nevím kde. Tady. Tady nahoře. První patro. To je ona, to je ona, no. To nevadí. This is all part of the plan. No i tak se daří. Takže co tady máme za odměnu? Okay. Co? Třeba potom. Teď přijdem. Já už končím. Jo, měj se zatím. Jasně, jak mi napiš, kdyby byl stream, jo? Ještě. Čau. Čau, čau. Jo, dobře. Čau. A dík za hry. Nebo za hru. Děkuju, taky. Taky, čau, čau. Koukám malinko z lobby. Páni a dámy, asi do půl čtvrty, já bych to ukončil potom. Uvidíme, jestli se to nezlepší, že bych se aspoň rád dostal na rank. Minimálně jeden. Asi takhle.
No, to se zase povedlo. Choose a card. Let's see where your destiny lies. Uvidíme, co to bude dělat ještě s tím, se streamovacím programem a internetem, což to koukám trošku lítá. Malinko uberu. Divination shall begin soon. Shh, listen to the voice. Listen to the universe. To them. Jedem. Dej mi zbraň. Zrovna tuhle jsem nepotřeboval a nechci. Snad nejhorší, ne? Reloading. Wait up. A taky lítá docela do spinku ty hry, takže trošku kolísá internet. Tamhle je frajer. Musel vykropit, pokud možná. Že snad se to srovná, no nevím. No já nemám žádnou zbraň. Se trošku blbě hraje na ten ping, no. Někdo shielduje. Tak kde seš? Já jsem tě slyšel. Uf. Kudy? Beru pavouka. To se nedá trefit s tím letím, ok. Možná jakože jo. Kam si spadnul? Ne, začíná to zlobit po tyhle hře. Nerád říkám, ale budem se asi skončit. Se to zlepší, tak... Ochu, proč si zase naběh na mě? Víte, to máš beze slevy. A je zase někdo snajpuje. A já mám prd zbraně. Budem tamhle hledat bungalov, nebo jestli je to hotel. Dostanu zase přes rypák, přes nos. Musím sehnat něco jiného místo tohohle.
Lepší. A tam je scope. Sem. Pojď ke mně. Tyjo, dal bych si buchticovi na to. Už někdo byl. A už je to v dobrém. Možná ještě dáme jednu, dvě, uvidím. No, teď to je pink jako... Ne, ne, to nepůjde. A new Reaper has arrived. Takhle vysoký pink jsem dlouho neměl, 510, to je. Dělej! Byl jeho teammate. Někdo běží, ale nikoho nevidím. Chudák, promiň. Fak promiň, kámo. Já mám vysoký ping, víš to. Já nevím, kde seš. Tak vysoký ping a já se trefím a nevím, kde jsou. Dobře, 8 kilů na 560, jo? Hmm. Kuci, kde jste byli? Pojď. Ty bylo tady nějak moc veselo. Jo, na závěr to nejlepší, moc krát vám děkuji, že jste přišli na stream a třeba zase příště, budu se na vás těšit. Čau, Wes.